Letošní léto je sice už dávno za námi, ale my se ve vzpomínkách vrátíme zpátky do tepla. Příjemné počasí totiž po oba prázdninové měsíce vybízelo k výletům. Kvasinská automobilka naší redakci zapůjčila tuhletu svoji vlajkovou loď. A my jsme s ní během 14 dní najezdili více jak 2,5 tisíce kilometrů. Po horských silnicích i po evropských dálnicích. Zajímali jsme se hlavně o různé asistenty, které vám mohou při dalších jízdách ulehčit řízení. A také o to, zda se vyplatí si je vůbec pořizovat. Z výroby dostanete ve všech stupních výbavy jen front assist, tedy funkci sledování odstupu od před vámi jedoucího vozidla s možností automatického zpomalování a brzdění. Dostanete také vnější a vnitřní zpětná zrcátka vybavená automatickým stmíváním, dešťový senzor, tempomat a speed limiter, kožený paket na volantu a Bluetooth handsfree. Bixenonové světlomety s předními mlhovými světly s corner funkcí a LED denním svícením jsou v základu až od výbavy Ambition. Všechny další asistenty jako automatické přepínání světel, upozornění na mrtvý úhel, line assist pro jízdu v pruzích, rozpoznávání dopravních značek či adaptivní tempomat už si musíte dokoupit. Zapůjčené kombi, naftový 2-litr s výkonem 110 kW s automatickou převodovkou, bylo v plné výbavě a tak jsme auto naložili až po střechu a vyrazili na jih Evropy. Cesta ku podivu utíkala velmi příjemně a tak po pár hodinách jsme na rakouské dálnici mohli poprvé pořádně vyzkoušet lane assist a adaptivní tempomat. Obě tyto funkce spolu fungují výborně. Na dálnici při několika hodinové jízdě bude řidič víc uvolněný a díky tomu se nemusí rychle unavit. Lane assist vás jednoduše řečeno drží mezi dvěma pruhy, když nedržíte pořádně volant, tak vás na to ještě upozorní. U lane assistentu si musíte nejdříve zvyknout na určité přetahování o volant při přejíždění z pruhu do pruhu. U adaptivního tempomatu se vám pak může stát, že Superb pojede pomaleji, než jakou rychlost máte nastavenou. To se stane tehdy, když dojedete například pomalejší vozidlo a váš vůz se mu rychlostí přizpůsobí. Když začnete předjíždět, auto zrychlí a vrátí se na stanovenou rychlost. Ale jinak... Asistent držení v jízdním pruhu vám pomůže nejen na chorvatské dálnici, ale třeba také na silnici z Třebechovic pod Orebem do Týniště nad Orlicí. Výrobce požaduje za lane assistant 15 000 korun, za adaptivní tempomat pak dalších 18 000. Za nás bychom si odpustili lane assist, adaptivní tempomat se nám zdá mnohem užitečnější. A při jízdě nejen na dálnici vám pomůže senzor mrtvého úhlu. Asistent hlídání mrtvého úhlu spolu s asistentem příčného parkování, tedy feature, kdy vám ve zpětném zrcátku bliká ikona, využijete při parkování v úzkých uličkách na dalmátském pobřeží či během jízdy po jadranské magistrále, když vás v nepřehledných zatáčkách předjíždí náruživý domorodci. V horských partiích, pokud máte manuální převodovku, se pak určitě hodí asistent rozjezdu do kopce. Nemusíte narazit ani na kolony, abyste měli při rozjezdu potíže. Nezapomínejte, že nový Superb je vybaven v základu start-stop systémem a to může méně vyježděným řidičům komplikovat jízdu, třeba v prudkých serpentinách. U automatické převodovky je pak tento asistent ve standardní výbavě. Na obou asistentech se ale dá ušetřit. Pokud jste si za volantem kombíku jistí v kramflecích, pak za hlídání mrtvého úhlu ušetříte 10 000, za asistent rozjezdu do kopce pak další 2 000 korun. Asistenty můžete mít samozřejmě vypnuté, ale to není úplně komfortní. Naopak při aktivních asistentech můžete narazit na drobné nepříjemnosti, třeba když jedete v terénu a tráva je hodně vysoká. Takže při jízdě po polní cestě na vás pořád někde něco píská. A nakonec asistent rozpoznávání dopravního značení. Funguje. Na displeji se mění ikony s maximálně povolenou rychlostí podle situace na silnici a tam, kde to neznáte, vám dokáže tato funkce ušetřit peníze za případné pokuty za nadměrnou rychlost. Cenovka 2000 korun, jenže podmínkou je navigační systém. Cesta z Orlických hor na Makarskou riviéru byla dlouhá 1100 km a spotřeba? Ta dosáhla hodnoty 5,7 litru na 100 km. Škodovácká novinka má být, co do asistentů v základní výbavě, o kousek vepředu. A my se to už dozvíme brzy a opět v teple. David Langer a Pavel Vrba, Orlický net.